Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si můžete jednoduše vytvořit vlastní QR kód, do kterého můžete například umístit odkaz na vaší webovou stránku, jakoukoliv sociální síť nebo cokoliv jiného. Takže jako první věc na našem počítači otevřeme internetový prohlížeč a do kolonky pro vyhledávání napíšeme tuto stránku. Následně jsme přesměrováni na stránku, na které si můžeme už jednoduše vygenerovat náš QR kód. Zde už máte veškeré možnosti QR kódu, které si zde můžete generovat. Já tedy pro náš příklad použiju možnost URL, což je odkaz na stránku. A do políčka pro vložení stránky vložíme odkaz na naši webovou stránku, kterou bychom v QR kódu chtěli mít. V mém případě si tedy do QR kódu uložím odkaz na můj YouTube kanál a pokud máte odkaz vložený, klikneme na tlačítko Download JPG. Tímto se spustí generování našeho QR kódu, takže nyní musíme počkat, dokud náš QR kód nebude vygenerován. A poté, co máme QR kód vygenerovaný, už je nám automaticky stažen, takže tento QR kód nyní nalezneme ve stažených souborech na našem počítači, případně se do stažených souborů můžeme prokliknout přímo v prohlížeči, kde už můžeme otevřít náš daný QR kód. Když si námi vygenerovaný QR kód kdokoliv naskenuje, už bude přesměrován na vložený odkaz. Pokud se ti video líbilo, nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.